A poletíme taky? Taky poletíme letadlem, Davidku? Jo. To bude strašná. Dobré ráno, my vás zdravíme z Turecka, kam jsme dneska ráno přiletěli. Přijeli jsme na hotel asi v 7:30 ráno, stávali jsme asi v 7:30, takže jsme toho moc nenaspali, tak mám takový červený oči, ale vyrážíme na snídani, těšíme se, jestli to tady prohlídneme. Já jsem v Turecku poprvé, Kuba už tady asi po 3. nebo po 4. takže já jsem strašně zvědavá na jídlo, na pláž, na moře, celkově jako na obchůdky, na to, jak to tady prostě vypadá to okolí. Nebo aspoň tady ta část Turecka. Jsme teda v Side, v hotelu Pegasus World. Tady máme malýho nadšence. Už jsme prostě úplně natěšený, až to tady prozkoumáme. No a ty konce jdeme teda najíst, protože máme úplně šílený hlad už po té cestě a po všem. Dostali jsme tady teda sice nějakou svačinku, a dostali jsme nějaký jako plněný studený toasty a nebylo to nic moc, takže jsme úplně maximálně hladoví a vyrážíme na snídaní, viď? To je oliva. Mama. Tak my jsme se převlíkli do plavek. Kuba si vzal mapu a jdeme se tady podívat po rezortu, protože to tady je celkem veliký, máme tady nějaký akvapark s různýma dětskýma bazénkama, právě jsme to vybírali i aby se Davidek mohl čachtat jako v nějakých dětských bazénkách, aby tady nebylo jenom moře, ale teď jsme samozřejmě na cestě k moři, protože to mě zajímá nejvíc, jak bude vypadat moře a co na něj bude dělat Davidek tento rok, protože minulý rok byl nadšenej, tak doufám, že letos to bude stejný. Děkuji za tátou. Mama. Je to dobrý? My jsme akorát vyrazili na večeři. Davidkovi jsem tady nandala všechno jídlo, které úplně miluje. Brokolici má rád, kukuřičku, viď? Máš rád kukuřici? Jo. Ham, ňam. Masíčko, rejšičku tam máš, takovou omáčku nějakou. No, kukuřička, viď? Nechci, děkuju. Papej. Táta si šel teď nandat jídlo a pak půjde máma, viď? Realita večeře s dítětem. Teď jsem si přinesla jídlo, Kuba už má snězíno. Davidek ještě baští, viď? Jo. Tak my jsme akorát po večeři a vyrážíme na výlet do Side. Teď akorát čekáme na autobus a půjdeme se tam podívat na po nějakých prostě nákupech, po nějakých obchůdkách. Uděláme si takovej večerní výlet, takovou večerní procházku.
dorazili do Side a hezky nám prší. Krásné dobré ráno, máme tady dneska třetí den naší dovolený, my akorát míříme na snídani v plný sestavě, Davidek už se těší, viď? Jdem na snídani? Jdeme. Jak ne? Když jsi furt chtěl ven, jdem baštit? Jo. Jo, baštit jdeme? Ježiši, prosím tebe. Ven, viď? My jsme po snídaní, teď jsme se vrátili na pokoj a Davidek už si hnedka zabalil na pláž a prej už zase jdeme. Tak musíme ještě na moře dát plavky. A půjdeme k moři? Půjdeme k moři? Tam si dáš kamínky, jo, do kyblíčku. Jinak Davidek se zatím moře celkem bojí, oni tady jsou teda úplně obrovský vlny, takže ani já jsem tam ještě nevlezla, protože se tam sama bojím jít a tím, že tam Davidek nechce, tak Kuba nemůže jít se mnou. Věď, Davčou, ne? Takže já doufám, že dneska to prubneme, právě jsme mu koupili i míček a kýblíček a lopatičky a všechno možné, aby jsme ho tam třeba trošku udrželi a zabavili. Tak uvidíme, snad se to dneska podaří, viď? Půjdeme k moři? Ne. Že on jakmile vidí, že se tam blížíme, tak začne ukazovat, že chce jít pryč. Viď? A ještě si natočíme na památku, jak vypadal náš pokojíček, ale omluvte teda, už tady máme trošku nepořádek, ale není to zase tak hrozný, si myslím, občas to bývá i horší. Tak takhle, když vejdeme, tak máme hnedka za rohem dvě samostatné postýlky, na kterých teda nikdo nespí, protože máme rodinný pokoj, ale Davča spí mezi náma v posteli. A tady máme takhle dvě velké skříně, ty jsou narvané oblečením, tady máme takovouhle koupelničku, sprcháč, záchod, prostě normálka. A potom tady máme takhle takovou tu hlavní místnost, kde máme manželskou postel, tady máme takový balkónek, televizi, zrcadlo, Davídka, viď? Že spíš s náma v postýlce? My jsme ani nakonec neříkali o malou postýlku, viď? Prostě ho máme mezi sebou. Tak si to tady aspoň užije, protože doma už spí sám v pokojičku. Tak snad si na to moc nezvykne. No a tady máme takhle na balkóně výhled akorát do přírody. Na moře nevidíme teda ani na nic jiného. Ale nám to nevadí, my tady stejně moc času netrávíme. Ani na pokoji, ani na balkóně. Spíš jsme furt někde u bazénu, teda hlavně, protože Davidek, jak říkám, k moři moc nechce. Ale teď to jdeme vyzkoušet znova. Víš, Davčo? Dneska jsme celý dopoledne u moře, tak mám radost. Vyjď, Davídku. Davídek si tam staví z písku hrát. A prostě jsme celý dopoledne u moře. Super, jako jdeme na zmrzku, jsme se trošku schladili, jdeme si na chvilku sednout do stínu. Chvilku si odpočineme. Máš zmrzku? Jo. Jo? A je dobrá?
Ňam. Celý dopoledne jsme strávili u moře, tak jsme si skočili jenom na takovej rychlý oběd tady k bazénu, když jsme nešli ani do restaurace, ať se nemusíme převlíkat z plavek. Viď? Davidek má se brokolic, ta jeho oblíbená. Nějaký těstovinky s omáčkou, viď? Květáček tam máš. Dneska jsme se zbudili po obědovém šlofíku asi ve 4 hodiny. Tak jsme ho nevyrazili ještě k bazénu, si to pořádně užít. Tak my jsme byli v bazénu asi do 6:30, ale Davidek pak už měl fialový rtíky. I když bylo teda teplo, on měl husinu, takže jsme ho vzali se převlíct, vysprchovat a teďko vyrážíme na véču. Dneska jsem se konečně naladila na dovolenkovou atmosféru. Co ty? Já už taky. A už dneska nebo včera? Včera. Včera? A já dneska úplně už jakože maximálka. A úplně si to užívám. A Davidek taky, ten se úplně čachtal v tom bazénu a byl úplně šťastný. Tak zítra se do polku k moři a odpoledne se k bazénu, asi to vidíme, že jo? Jo. A pak od polku na nějaký výlet, nebo od polku až večer, po večeři. Po véče a vyrazili jsme ještě na dětský hřiště Davídka do Unavit. Ten úplně miluje tady tu dlouhou klouzačku. Svíští to tam o 106. No a tady jsme dostali na baru 4 drinky. Prej nám 2 nestačí, říkal pán. Tak si dneska užijeme takovej klidný večer. Teď už je asi 8:30. Myslím, že Davídek to za chvilku zalomí. I když dneska jsme spali docela dlouho od polka, tak nevím. Vy? Kámoši přišli, viď? Rozsvítili nám na to. Krásné ráno, dneska už máme čtvrtek, jsme teď po snídani. Vydali jsme se na pláž. Je tam moře, Davídku? Jo. Jo? Vůbec nikdo tady není, jak můžete vidět. Pláž jenom sami pro sebe, protože tam je 9 ráno. Takže to je docela velká výhoda, že vždycky, když sem přijdeme jako kdykoliv během dne, tak je tady prostě úplně prázdno, prázdná pláž. Ty lidi jsou prostě asi jenom u bazénu, nebo já tomu vůbec jako nerozumím, kde ty lidi jsou. Určitě ten hotel asi ještě není jako narvaný, protože my jsme tady tak nějak mimo sezónu, vlastně je půlka června, tak asi to ještě není jako úplně obsazený, ale i tak jako to tomu úplně neodpovídá a fakt ty pláže jsou prostě úplně prázdný. Davidku, neházej ten písek. No jinak máme v plánu dnešní odpoledne strávit u moře, potom půjdeme asi ještě na chvilku k bazénu a po obědě bychom chtěli jet na nákupy do vedlejšího města, protože potřebujeme jet, když Davidek spí, jinak si to prostě neužijem. Davidek prostě nevydrží v kočárku sedět a koukat. A nechcem zase jet úplně večer, protože ty obchody, kam jedeme, tak jsou otevřený jenom přes den a večer už jsou zavřený. Takže to dneska hecnem, má být teda asi 30 stupňů, takže doufám, že tam nechcípnem, při nejhorším pojedeme hnedka zpátky a uvidíme, no, snad to nějak zvládneme.
Davidek mi tady dělá akorát na schvál, hází písek tady na ty lehátka. I když už jsem mu několikrát vynadala, tak to dělá na schvál znova a znova. Viď? Ty si koleduješ. Tak co, dáme plavky a půjdem k moři? Půjdem k moři? Co to máš? Tak si odej do kyblíčku. Půjdeme hodit do moře? Jo. Jo? Já takhle hop, jo. Děláme. Předáváš moje hranolky k sobě, jo? Myslíš, že jich budeš mít málo? Tak. To je mami. Máme akorát 12 hodin. My jsme se převlíkli, dali jsme si rychlo oběd a vyrážíme na ten výlet. Kamže to jedeme? Je, nevím. Taky ne. Tak to úplně vypadlo. Tak kam jedeme? Manapka. Tak my jsme právě dorazili do Manavgatu. Celkem rušný město. Jdeme se podívat na místní bazar. Což by měly být takový trhy s oblečením a prostě se vším možným, takže thank you. Takže se jdeme podívat a třeba si něco koupíme. Jinak třeba taková zajímavost, tak teď cestou, co jsme jeli, tak jsme koukali, za kolik tady mají naftu. Za kolik měli? 23 korun. A u nás je teď tak nějak za 32, viď? No, takže celkem rozdílek. A jen tak pro zajímavost, jako jsme byli v místním minimarketu, kupovali jsme si tam jedno fusty, to stalo 22 korun, tady ty Haribo třeba za 8 korun, s tím, že se tady platí tureckou lirou, která má hodnotu, vlastně jedna lira je jedna koruna, takže teď to stalo prostě 8 třeba lir, 8 korun. Mají to tady vodu slevnější všechno, vej Davidku. Je pěkný vedro, podle mě asi 30 stupňů dneska minimálně ve stínu si myslím, takže jsme koupili Davidku i bonbonky do autobusu, aby to tam chvilku vydržel a pojedeme zpátky k bazénu a k moři. Jsi tam? Jo. Jsi tam. Krásné dobré ráno. Dneska tady máme poslední den, už je sobota. Dneska večer v 8 už odjíždíme od hotelu na letiště. A vyrážíme se zpátky domů. Mně přijde, když jsme tady dneska tak čtvrtý den a ne osmej. Hrozně rychle to uteklo, úplně šíleně. Ještě bych se tady klidně třeba o týden prodloužila. Ale co se dá dělat, už máme pomalu zabalíno, abychom si teď mohli ještě užít čas u moře a u bazénu, aby jsme pak nemuseli balit. Tak jsme balili ještě včera večer, asi v 9 večer. No, takže teď míříme na naši poslední snídani. Tak jsem Davidka namazala opalovákem a on se hnedka rozhodl, že je dobrý nápad líst pro kamínek pod lehátko. Moc mu to teď sluší, viď? Kuk? Ne. Už
Včera jsme někde nechali kýblíček, lopatičku, viď? Není, no, někde jsme to ztratili, asi u bazénu jsme to včera nechali. Víš? Není, no, jsme ztratili někde. Jsi to někde zapomněl? Není, no. Tak dneska naposledy moře. Davidek se pořád bojí von. Aby ho náhodou nějaká nesežrala. Máme akorát 12 hodin a opouštíme pokoj. Respektive musíme ho opustit, ale jedeme až večer v 8. Tak papa. Naše poslední chvíle v Turecku. Asi za půl hodiny odjíždíme od hotelu. Davidek je tamhle ještě vypuštěný. Bojíme se, aby se mu na poslední chvíli něco nestalo.